24. října roku 1909 byla otevřena druhá nejstarší, dodnes fungující tramvajová vozovna v Praze. Po spoustě letech spolehlivé služby pro pražskou tramvajovou síť byla předělána na muzeum MHD. A z něho se vám dnes po dlouhé době hlásíme s dalším expresem. Společnosti SOR a Solaris vyhrály soutěže na dodání nových Midibusů a Midibusů Plus do Prahy. Dopravní podnik v těchto dnech s výrobci uzavřel rámcové smlouvy, díky nimž může v následujících 5 letech nakoupit až 20 Midibusů SOR BN9,5 a 40 Midibusů Plus Solaris Urbino 10,5. Cena jednoho SORu vychází na 5,15 milionů korun, Solaris pak na 5,5 milionů korun. Solarisy by měly do Prahy dorazit do konce roku a hned vyjedou na linky 101 a 138. Dopravní podnik bude provádět čištění tramvají ozónem. Rozhodl se tak po vyhlášení chřipkové epidemie v České republice. Ozon má odstraňovat viry, bakterie, houby a původce zápachu. Tato metoda je několikanásobně účinnější než dezinfekce běžnými chemickými prostředky, které se denně používají při čištění tramvají. Dopravní podnik je schopen vydezinfikovat 10 až 12 tramvají denně, paralelně ve 3 vozovnách. Ministr dopravy Havlíček se na internetu chlubí svou projížďkou vlakem. Všiml si, že je doprava v okolí Prahy přetížená a hned přispěchal s velkorysým slibem prodloužit nástupiště na všech trasách. Faktem ovšem je, že jím ukázaný přetížený rychlík na Benešov lze posílit jednoduše přidáním vozů. A to Ministerstvo průmyslu a obchodu a dopravy očividně v plánu nemá. Primátor hlavního města Prahy Zdeněk Hřib na svých sociálních sítích informoval o tom, že se chystá vyvlastnit nádraží Vyšehrad. A to z důvodu, že se současný majitel o budovu přes 10 let vůbec nestará. Sice se nepočítá se zastavováním vlaků, ale jde o samotnou chátrající budovu s ohromnou kulturní hodnotou. Tento krok městu doporučilo i UNESCO. Od 1. března přestávají platit zimní oslabení v autobusové dopravě a naopak začíná platit několik trvalých omezení, zejména linek dopravního podniku v dopoledním sedle. Navíc v Praze přibývá dalších 49 zastávek na znamení, kde už autobus nebude muset vždy zastavovat. Dopravnímu podniku zbývá přesně 11 provozních karos B961, konkrétně 4 výjíždí z garáže Řepy, 5 z Hostivaře a 2 z Klíčova. Tyto autobusy by měly údajně v Praze dojezdit na konci školního roku. To se ovšem netýká krátkých karos, tedy B951E. Těch dopravnímu podniku zbývá ještě přes 60. No a to je stále víc než citybusy, kterým se také krátí čas. Těch zbývá 47 v krátké verzi a už jen 17 v dlouhé. Linka 334, která jako jedna z mála využívá dokončené části Pražského okruhu, bude posílena. Od 1. března pojede dvakrát častěji než dosud. Připomenu, že jezdí v trase Smíchov, Jesenice, Psáry. A právě třeba cesta ze Smíchova do Jesenice trvá touto linkou 20 minut oproti 45 minutám při cestě MHD přes Budějovickou. Snad se počet této podobných linek zvýší. Zájem o rychlé cestování očividně je. A ještě střípky ze železnice. Kraj Vysočina připravuje mimořádnou změnu jízdních řádů a žádá České dráhy o vysvětlení častých poruch a výpadků lokomotiv. Olomoucký kraj rovnou přistupuje ke snížení platby Českým dráhám o 40 milionů korun na letošní rok, protože ze 12 slíbených renovovaných jednotek Stadler GTV vyjeli jen 2, a to ještě s nižším stupněm modernizace, než dráhy slíbily. S vozidly to zjevně není nikdy jednoduché. Jak jsme již informovali minule, od pondělí dochází k přerušení provozu lanovky na Petřín, a to až do 28.3. Také již jistě víte o výluce mezi Vysočanskou a Poliklinikou Vysočany, která potrvá až do 3. dubna. No a příští sobotu, tedy 14.3., začne jedna z nejočekávanějších rekonstrukcí tramvajové tratě, tedy úsek Smíchovské nádraží, sídliště Barrandov. Bude zavedena náhradní autobusová doprava a upraveny trasy linek 120 a 128. Bližší informace přineseme na našich sociálních sítích. Tak to bylo z dnešního Expressu všechno. Určitě se přijďte do muzea MHD taky podívat. Můžete tak učinit každý víkend a o svátcích, pokaždé od 9 do 5. My se na vás budeme těšit u dalšího Expressu a ahoj.